Ahoj všichni a vítejte u tohto ročního vlogu z Vánoc. Jak to bude probíhat? Dneska je 23. a slavím Vánoce doma v Česku s rodinou a zítra je 24. a budu slavit Vánoce zpátky v mém druhém domově v Anglii, takže pokud vás zajímá, jak to celý probíhá, tak koukejte, protože vám tady ukážu vlastně oba dny, obě země a tak. Taxík dorazil. Dobrej. Dobrá. Celá naše rodina tady pořád prostě kašle po celém baráku, protože taťka dneska dělal chili domácí, který si vezu jakoby pár lahviček do Anglie, takže to je nepříjemný. A vypadám jak beránek, protože já když usnu s mokrýma vlasama, tak to prostě dopadne takhle. Koukejte, kdo za mnou přijel! Kdyby vás náhodou zajímalo, co jsem dělala celý týden v Česku, tak předchozí video, tam se všechno dozvíte. Chci něco říct světu. Čau. Zajímavý. Foťák. Mozek. Yeah. To je loď takhle, že někam odplavu. Ne, to je nějaký ostrov. Za oceán, jdu do Ameriky. Ostrov. Super, takže jsi to rozkotal. Ostrov s palmou. Někam pojedeš, nějaká cesta? Takže třeba umřu na ostrově, tam je město, že jdou příšery, super. Tady je jeskyň, do který se budu schovávat. No, to jsou rolničky. Ježiš, to je rolničky. Tady je fakt v mém pokoji hrozný světlo. Ale mám prskavku. Vánoce, jo. Tam to moc dlouho nevydrželo, co? Já potřebuji záběry do videa, to dám pryčat. Jenom ty obrovské a pak je to, co se vrátím, abych měla timelapse. Tohle je realita videí. Nějaký blbůh ale z dálky. Často se mě taky ptáte, co jim na vánoční večeři. Takže bramborový salát mám vlastně svoji verzi, ve které je míň majonézy, není tam maso. A co se jídla týče, tohle mají rodiče, babička, děda a já mám nějaký, co mamka koupila ve zdraví výživě. Karbanátky s dýní, jop. A potom jsem z Anglie dovezla jim na ochutnání tyhle ty moje úplně nejoblíbenější nugetky, což tohle je moje nejoblíbenější značka v Anglii, vlastně nemasových mas, nebo jak to říct. Takže to dneska všichni ochutnají a to budu mít já. Že? Dokud se já něco vzkážu v světu. Zdravím celý svět. Ježiši. Už se zase těšíme. Mami. Ne, tohle vůbec. Vypadni. Tati, co vzkážeš světu? Krásný Vánoce přeju. Poslouchejte metal. Ne. Vy to tady úplně kazíte. Krásný Vánoce vám přeju. Hodně dárků. Hodně dárků. Hodně jídla. Malek to skořilo. Ahoj. To tohle neodvezu letadlem, to je strašně těžký. Říkáš, že do fečinky, jo. Nechci. Už mám. Ježiš, kolik jich tam je. Máš tam mít i hlavu? Ano. Aha, dobře. Ne, tož mi tam sáro rameno. Jak to ukáž proti, aby to viděla? Se tam teďka všichni můžete zamávat. Já myslím, že to zamavíte! Bring those here. You. You. No, I don't want to be on camera. Sára? Tátě. Wow, dobrý. Mamka. Mám kašinky. Tak nakousej zase. To vždycky je spolu pusa, když tě točím. Co pak jsem to dostala? Nekomentuj to takhle. Chovej se normálně, přirozeně, prosím. Masážitko. To je to masážitko, který máš zapomenutý za postelí a to pěkně vyhodíš.
za televizí teda. Tam to vyhodíš a začneš používat nový a tentokrát ho dopoužíš, než za půl roku přiletím a bude zase za televizí zapomenutý. Tačka dostal Marshall reprák. Lasí, běž od toho kabelu. Nebudu točit, co jsem stala k Vánocům, takže tady to tak nějak všechno je, plus jsem dostala vlastně nějaký peníze a jelikož já vlastně odlítám do Anglie, tak toho nemohlo být moc. A nejlepší je tohle, protože tuhle tu, to je, ježiš, jak se tomu říká, difuzér, do kterého se dává vlastně aroma vůně a jde z toho takhle pára. Já se vám chci ukázat, ale v mém pokoji je prostě strašný světlo, nevím, z jakého úhlu být. Ale prostě to dostala pár dní zpátky, to je tak svátku. A já úplně jsem vyjela, že to je úplně skvělá věc, že prostě přesně vím, co to je a že strašně to jako taky chci. A takže mamka měla dárek, na kterém bylo její jméno, rozbalila to a jakože Ježíšek napsal špatný jméno. Takže jakože měla moji reakci, jak jsem to chtěla, tak místo toho, aby to bylo pro ní, tak to nechala mě. Takže děkuju, budu to používat. Teď to jdu všechno zbalit a my se uvidíme až zítra. Tak se měj hezky, pokojíčku. Uvidíme se zase v létě. Čauky. Jste smutný, že vám odjedu? Já. Jsi smutná? Proč? Tak já jedu. Takže je asi o dva dny pozdějc, protože jsem nějak vůbec nechtěla natáčet, neměla jsem, nevím, nějak jsme to jako nefílovali. No, dobrý, já nevím, prostě debilní. Nevím, nejde to natáčet, nechali jsme si ten moment pro sebe a omlouvám se, vím, že jsem to slibovala, ale prostě jsme si to užili, přejedli jsme se, dali jsme si dárečky a byli jsme v poho a nechtěli jsme být na kameře, tak se vám takhle tady omlouváme, ať to je vše. To vám musí stačit.